Postupně jsem si uvědomil, že jsem zase bohužel vzhůru. Užíval jsem si ty krátké chvíle bezvědomí, kdy minuty a hodiny pomalu plynuly a pak nabírali rychlost a pak bum, probudíte se. Kdo ví, za jak dlouho, 15 minut nebo 10 hodin, čas byl dřív relativní. Na spánku jsem měl nejradši to, že s trochou štěstí se mi zdály sny. V době, kdy moje tělo prostě bylo, moje mysl mohla stvořit krásné světy, kdy jsem nebyl spoután fyzikálními zákony. Mohl jsem běhat a skákat, bavit se s ostatními a dokonce zase jíst jídlo. Jídlo mi hodně chybí. Když jsem byl, jak tomu říkám, vzhůru, nemohl jsem fyzicky nic dělat. Ne, že bych neměl co dělat, ale nemohl jsem pohnout ani jediným svalem. Nebyl jsem paralyzovaný. I paralyzovaný člověk může mrknout nebo pohnout očima. Aspoň může dýchat a buší mu srdce. Ne. Že by mi možnost rozhlédnout se k něčemu byla. Byl jsem ve tmě déle, než si umím představit, nebo taky ne. Nemohl jsem měřit čas. Měl jsem hodinky, ale nesvítily ve tmě. Žádný digitální displej. Pamatuju si, že jsem slyšel, jak tiše tikají. Teď už to neslyším. Myslím, že je to ta jediná věc, kterou bych změnil, kdybych se mohl vrátit v čase. Změnil bych hodně věcí, ale hlavně bych si vzal digitální hodinky, které ukazují čas a den týdne. Kdybych měl nějaké, které ukazují i měsíc, vyprázdnil bych klidně svůj účet, jen abych je mohl mít. Ideálně bych nejdřív změnil jiné věci, vzal bych si přilbu, než jsem nasedl na motorku, rozhlédl bych se na obě strany, než bych vjel před ten nákladák. Taky bych si možná dal do peněženky tu kartičku dárců krve, aby doktoři věděli, jakou mám krevní skupinu. Jo, ten den jsem udělal pár chyb, ale kdybych nemohl změnit výsledek, vzal bych si jiné hodinky. Po nárazu si toho moc nepamatuju. Pamatuju si požární auto, nějaké lékaře, ale je to nejasné. Jasně si pamatuju, jak medic říkal doktorovi, že šlo o motorkáře bez přilby ve srážce s nákladním autem. Do prdele se srážkou. Když nákladák srazí v 55 motorku, tak ji převálcuje. Doktor jen potřásl hlavou a řekl, že my motorkáři jsme stejně jen dárci orgánů. Taky bych asi byl, kdyby moje orgány nebyly na kaši. Měl jsem pohřeb. Rakev byla otevřená, takže jsem viděl, kdo přišel a kdo ne. Kdo brečel a kdo se na mě jen podíval a potřásl hlavou. Ale ať jsem se snažil sebe víc, nemohl jsem se ani pohnout. Nemohl jsem mrknout. Jen jsem věděl, že tam jsem a co bylo kolem mě. To byly dobré časy. Pak se všechno jen zhoršovalo. Moje rakev byla zavřená a já nikdy neviděl znovu světlo. Slyšel jsem, jak na rakev padá hlína a pak mě doprovázelo jen tikání mých hodinek. Jen já, moje myšlenky a moje hodinky. Nevím, jak dlouho jsem byl v téhle díře, ale vážně bych si přál, abych měl jiné hodinky.